Mám z týhu, že nejlíp už právě bylo včera. Bojím se s Volkorem, jsem se na bombera. A na koncerty sice bývávalo lidí pět a půl. Teď mě čumím, jak se z toho všeho stává kult. Kdybych byl chytrý, tak jsem dávno zjistil, že s ničím novým si tu úspěch nezajistím. Doba je vrtkavá, ale jedno je fakt jistý, že lepší než tohle jsou lidi první komunisti. Řekni mi, kde je bonus, jak se má, co si myslí, to ví, že mě zajímá, co jsi zjistil. Já celý neťukám to jméno do Google, když ne, tak si hodím rating na YouTube. A když se mnou chceš mluvit, tak si hraju na schovku. Mám plnou hlubu keců a lechovou koncovku. Proto jsem tam, kde jsem, a ne tam, kde jsi ty. Jen klikám a vzdychám, jak je to složitý. Když říkám scéna, tak myslím internet. A mezi lidma už jsem nebyl asi 7 let. Ani jsem neudělal a nic jsem nevymyslel. A všechno, co mám, je všechno jsem napsal, co jsem chtěl říct, jsem řekl, tohle poslední skladba, to poslední úterý. Už mi nejdou ze sou skladat ani jednoduchý věty, ten můj a ten pravý jsou dva odlišní světy. V hlavě mám zmatek a pár trapných vzpomínek a ze všech tu jsem vytáhl stejně aspoň jeden teď. Takže umírám v práci a čekám na pátek a přitom čekuju, jestli mě nečekuje šéf. Jeden se přijde ve svině a něco na mě zkusí, ale pozor, kluci, na pátek chystám revoluci. Po víkendu jsem připravený změnit svět, jestli mi do té doby nedají výpověď. Moc. Miro.